že jako nejsme žádný kolos, že jo, nejsme žádná korporace, ale jsme tady prostě jako živí lidi, kteří poskytují lidem prostě služby, který si objednají. Důležitý přesně specifikovat, co si ty lidi objednávají, s čím jim samozřejmě pomůžeme. A pak je tam vlastně strašně moc ten osobní jako charakter toho advokáta, že, který se přenáší do té služby. Každý ten případ jako fakt odpovědně a individuálně. U těch velkých kanceláří je to kolikrát, že sice to nabere ta hlava, ta tvář té kanceláře, a pak už to dělají nějaký jako lidi, kteří mají méně zkušeností a už to nedělají třeba tak odpovědně nebo profesionálně. Je to jako zajímavý, každý ten člověk se chová jako trošku jinak, jo, na té první schůzce. Ale hodně často, taky 50% lidí přijde, dobrý den, posadí se a už sypou na vás ten problém. Když někoho zastupujete, tak musíte dělat všechno ve prospěch jeho zájmu, ale někdy prostě nečekáme tak sympaticky, že to prostě nejde. Takže někdy se prostě nedohodnete po té první schůzce. Někdy chtějí lidi po vás prostě hlouposti. Buď hlouposti nebo věci, které jsou nezákonné a prostě to nemůžete, že jo.